Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a tentokrát je naším hostem záložník zimní posila Filip Blecha. Filipe, vítej, ahoj. Ahoj, děkuju. Filipe, ty jsi odchovancem Bohemians, loni na podzim si střílel góly za Vlašim, pak tě získala Slavia, která tě nakonec uvolnila na hostování do zbrojovky předběžně na 1,5 roku. Tak jak se ti zatím v Brně líbí? Já musím říct, že jsem zatím spokojený, že je dobrá parta, dobrá kabina a i město se mi líbí, život tady. Takže zbrojovka je velký klub a ty ambice jsou na první ligu, takže já jsem zatím spokojený. Byl to pro tebe takový nečekaný veletoč, vlastně Vlašim, Slavia, nakonec teda Brno. Čekal jsi to, že se to takto vyvine? Tak ten skok z Vlašimi do Slavie byl obrovský. A potom vlastně jsem jenom čekal jsem, jak se to vyvine a věděl jsem, že ze zbrojovky jako byl o mě velký zájem už vlastně před tím přestupem do Slavie. Ale pak se to nějakým způsobem natahovalo, ale nakonec to dopadlo tak, že jsem tady skončil. A já s tím určitě nemám problém, jsem spokojený. Vnímáš to jako takový správný mezistupeň? Vlašim, zbrojovka, druhá liga, potom nejspíš první. Je to takový správný, logický možná vývoj? Zdá se to tak jako ideální, protože, jak jsem řekl, Vlašim Slavia je obrovský skok, takže potřebuju ty zkušenosti někde určitě nazbírat. A já věřím, že co nejdřív ten postup stvrdíme a budeme už v klidu. Ty jsi říkal, že rozhodující byl ten zájem Brna. Mě by zajímalo, když třeba je těch možností několik, jak konkrétně se řeší ten výběr toho klubu na hostování a vlastně kdo má třeba hlavní slovo, jestli je to opravdu ten hráč, anebo jestli třeba hodně dáš v tvým případě na agenta, nebo má velký slovo Slavie? Záleží asi na různých okolnostech. V mém případě se to tak diskutovalo, myslím, že to bylo na nějaký vzájemný jako dohodě, že i Slavie usoudila, že je to dobrá cesta. Já jsem s tím souhlasil, takže jsme usoudili, že prostě tady ten směr je ideální, tak jak si řekla, takový ten mezikrok a jsem tady a bojujeme o tu ligu. Dobrý den, Filipe. Přišel jste k nám jako úspěšný střelec. Zatím jste takový zabržděný. Je to jiným postavením v sestavě, jinými úkoly, nebo je hra zbrojovky tolik odlišná od Vlašimi? Každopádně přeji, ať to tam začne padat a s předstihem, bez nervů, v posledních zápasech oslavíme společně postup, píše fanoušek Evžen z Brna. Tak je pravda a je asi logické, že fanoušci třeba potom podzimu, kde si ve Vlašimi nasázel tuším 8 gólů, takže možná očekávají, že navážeš na tu podzimní formu, ale je to vlastně správné uvažování, protože se toho hodně změnilo? Tak asi je logický, že fanoušci na mě mají určitě nějaké nároky nebo nějaké očekávání, a které od sebe mám vlastně i já sám. A když se zamyslím jenom takhle zpětně nad těma mistrovskými utkáníma jenom, tak se mi povedlo dát góla hned v druhém zápase. A potom třeba z Líšní nebyl ideální ten výkon třeba ode mě a teď s Příbramí jsem měl 2 gólové šance, takže kdybych ty gólové šance proměnil, tak zase by se to v těch statistikách odrazilo a mohlo to působit trošku líp. Ale bohužel se mi neproměnil, takže jsem tomu týmu tím nějak nepomohl. A já věřím, že když do těch šancí se takhle budu dostávat, tak určitě nějaký ten gol zase přidám. No ale v obecné rovině, není občas to očekávání fanoušků třeba od nových hráčů nadsazené, protože přece jenom ten hráč, i když podával dobré výkony a proto si ho asi ten klub i vybral, potřebuje nějaký čas na aklimatizaci? To asi potřebuje, ale zase ten čas už si myslím, že nějaký tady jsem. Sice zase, když to budu jenom na ty mistrovské utkání, tak jsou to jenom, řekněme, jenom 4 zápasy, ale řekl bych, že je to dostatečný čas a samozřejmě nějaká ta doba nějakého hájení nebo nějakého obhajování tam může být, ale já, co jsem přišel, tak jsem se hned cítil dobře v té přípravě a myslím si, že ty výkony jsem třeba nepodával úplně špatný, když třeba těch gólů jsem moc nedal, dal jsem 1 v přípravě, ale aspoň jsem na nějaký třeba nahrál, myslím. A
sice bohužel teď z Líšní nebo z Příbrami třeba ty výkony nebyly úplně ideální, ale jak jsem řekl, třeba z toho Příbrami jsem měl dvě gólové šance, takže já věřím, že to prostě půjde postupně jenom nahoru a budeme všichni, jak fanoušci, trenéři, tak my, tak spoluhráči, spokojení. Máš třeba nějaký osobní cíl pro tu jarní část? Samozřejmě ten týmový je jasný postup, ale ty sám za sebe? Já jsem si dal takový cíl, že bych se chtěl dostat na 20 kanadských bodů, góly plus asistence, takže a kdybych třeba konkrétně ty góly, tak kdybych dal 13 až 15 gólů, tak si myslím, že bych mohl být relativně spokojený. Určitě budou i fanoušci, když se to podaří. Ondra z Brna se ptá, kolik bylo zápisné za první gól, nebo jestli je to tajemství? Tajemství to asi úplně není, ale já sám popravdě to přesně nevím. Vím, že mi tam něco přibylo, ale nevím přesně, kolik to bylo za ten gól. Rendu zajímá, kdo je tvůj nejlepší kamarád ve zbrojovce. Tak už jsi tady udělal nějakého nejlepšího kamaráda v kabině. Asi nejlepšího kamaráda nejde říct, ale jak jsem řekl, ta parta je jako dobrá. Zajdeme občas někam na nějakou večeři nebo oběd třeba, takže tak různě, nejvíc zatím asi třeba sedím vedle Jirky Texla nebo vedle Hrabeho, takže s těma se dost bavím třeba, ty mě napadají takhle první, ale nechci nikoho nějak zapomenout. Ale ty i znáš některé hráče, protože jsi odchovanec Bohemky, tak možná Martina Berkovce? Jo, s tím jsem chvíli v Bohemce hrál. Nebo jsem byl chvilku taková epizoda v Pardubicích, tak tam byl ještě Adam Fousek, ale takže s tím jsem se jako znal jenom tak okrajově chvilku, ale bylo to příjemnější jako přijít někam, kde někoho člověka aspoň trošku zná. No, na to se chci zeptat, jestli je to faktor, který může hrát třeba i v tom rozhodování nějakou roli, že třeba ne každý úplně přijde do nového prostředí a hned se s každým dokáže bavit, třeba je takový jako zakřiknutější, tak jestli i tohle, že v nějakém týmu znáš pár hráčů, tak může být jako plus při tom rozhodování. Určitě jo, jako já třeba jsem takový ten typ, který je na začátku určitě takový trošku tiší, nebo chvíli mi trvá, než se trošku seznámím víc, takže je to určitě příjemnější. Dokázal bys vyjmenovat mistrovskou sestavu zbrojovky, nebo je na to ještě brzy, ptá se fanoušek Tomáš. Popravdě asi takový znalec nejsem. Takový znalec historie, protože už je to nějaký ten rok. Bohužel asi nikoho tam nedostanu. Jak jsi stihl zvyknout na Brno? Už jsi viděl Orloj, ptá se Jana z Nového Lískovce. Jo, Brno už jsem si prošel, byl jsem třeba i na Špilberku, takže jak jsem řekl, to město se mi tady líbí. Uh-huh. A co ten Orloj? Jo, viděl jsem, byl jsem tam. To jsme rádi. Patrik z Brna se ptá, jaký je tvůj vysněný post? To úplně nevím, jak je myšlený. Jestli třeba na tom, kterým hraješ, tak jsi spokojený, jestli třeba si chtěl od malička hrát tam, kde hraješ, nebo jestli chtěl být útočník, protože to předpokládám, že asi jako je sen dávat ty góly z útoku většiny mladých fotbalistů. Já od té doby, co jsem začal nastupovat ve středu zálohy, tak jsem jako nechtěl nikdy hrát nikde jinde. Tam mi to přijde jako nejlepší a mám to tam nejradši. Proč? Přijde mi, že ten hráč prostě by měl být furt v nějakém tom centru toho dění na tom hřišti, prostě furt může být ve hře, když to třeba na tom útoku může být občas takový odřízlej nebo na kraji třeba trošku limitovaný tou lineou, takže v tom prostředku se mi to líbí nejvíc. Filipe, jaký je tvůj oblíbený klub? Ptá se Petr z Blanska. Tak zase můžeme to možná hodit do tvýho mládí a do tvých začátků fotbalových, jestli už třeba tam vznikla nějaká láska k nějakému klubu. Jo, už nevím od jakého věku přesně, ale hodně dlouho faním Arsenálu, protože tam hrál Fabregas, což byl od nějakých začátků, když jsem nějak trošku začal víc vnímat co jako fotbal, tak ten se mi začal líbit a hrál v Arsenálu v tu dobu, takže... A pořád si věrný fanoušek Arsenalu. Pořád s bolavým srdcem, ale... Právě, si říkám, že máš těžký život. Tak já to jako až tak neprožívám, já si jako přeju, aby prostě se jim začalo zase dařit a teď jako hrajou docela dobrý fotbal, ale ta konkurence je zase o něco větší v té Premier League, než třeba byla. Máš to třeba i nějak spojený s Tomášem Rosickým tady tohle? Taky určitě. Viděl jsi nějaký zápas Arsenalu naživo? Jo, byl jsem, jednou jsme byli s tátou na Arsenal Manchester City. Uh-huh. Jak to dopadlo?
Myslím, že to byla remíza, ale bylo vtipný takový, že my jsme sice šli fandit Arsenálu, ale měli jsme lístky do kotle Manchester City. Takže jsme museli sundovat šály, čepice, co jsme měli všechno, takže to bylo takový vtipný, ale byla to jako krásná atmosféra. Roman z Prahy se ptá, jestli si ještě před pár lety věřil, že po tobě zatouží takový klub, jako je Slávie. Tak na začátku té kariéry asi každý ten fotbalista má nějaký jako velký sny. A potom se postupem času ta kariéra nějak vyvíjí. A u mě to začalo vypadat, že asi něco takového už třeba není možná tolik reálný. Ale věřil jsem, že prostě se můžu dostat co nejvejš. Měl jsem jako cíl se dostat do té první ligy. A to, že po mně šáhla Slávie, bylo samozřejmě velký překvapení a byl jsem z toho jako nadšený. Jak je to s tím oblíbeným klubem třeba tady v Česku? Tak já jsem hrál od 10 let za tu Bohemku, takže já k ní pořád mám nějaký vztah určitý, protože třeba i nějaký ty hráči, kteří tam byli, když jsem přišel do toho prvního týmu, tak tam pořád jsou. A na Bohemku budu vždycky vzpomínat v dobrém. Fanouška Rendu zajímá, co říkáš na letošní světový šampionát. Jestli ti není divné hrát to v zimě, tak šampionát se uskuteční v Kataru. Tak co si o tom myslíš? Tak asi nevím, jestli to roční období je třeba až tak divný, ale celkově ta koncepce toho šampionátu mi přijde trošku zvláštní. Možná to začíná už tím výběrem, to celé asi, jak to vzniklo. Zajímal by tě třeba z pohledu fanouška ten šampionát vidět naživo? Protože já třeba musím říct, že mě i docela jo. Já myslím, že tohle už se opakovat nikdy nebude. Je to určitě zajímavý něčím. Něčím to je zajímavý určitě. A jako já sleduju nějak každý mistrovství, město líbí, protože prostě se tam ty nejlepší týmy, které třeba na mistrovství Evropy nevidíme, Brazílie a tak se střetnou s těma evropskýma klubama, takže mi to přijde, teda ta konfrontace není tak častá, takže v tomhle mi to přijde zajímavý. Takže mě se to líbí jako, nevím, jestli bych to chtěl vidět jako vyloženě kvůli tomu, že je to v Kataru, ale prostě celkově, že se mi líbí ta soutěž, jako, nebo ten turnaj. Jak jsi sledoval české působení, český boj o postup na mistrovství světa? Byli jsme se koukat s klukama na ten poslední zápas, kde jsme hráli o ten postup, nebo o ten další zápas ještě. A samozřejmě jsem fandil, aby se to povedlo, protože je to hezký, když ten český národák to může hrát. Co ty a reprezentace? Je to něco taky, kam míříš, o čem sníš? Popravdě teď nad tím nějak jako nepřemýšlím, protože to je zase nějaký úplně takový vrchol, bych řekl, protože tam se dostane fakt jenom určitý výběr těch hráčů a ten hráč musí jako prokazovat nějaký kvality a teďkon jako se soustředím spíš na to, aby jsem co nejvíc hrál, co nejlíp hrál a potom prostě by to teoreticky mohlo přijít samo, ale říkám, to je takový jenom kdyby a určitě každý by si rád zahrál za národák, ale je to určitě složitý se tam dostat. Možná teď to je taková vzdálená meta, ale zas na druhou stranu před rokem by si asi taky nemyslel, že by po tobě sáhla Slávie. Je to tak? Je to tak, jako v tom fotbalovém životě fakt někdy ty přestupy nebo ty kroky jako se dějou jako z ničeho nic, ze dne na den. Během půl roku prostě se to může fakt jako změnit, jsou jako různý krásný příběhy, jako když se hráči z třetí ligy dostali až někam třeba i do té repre, takže proč ne, ale uvidíme. Kde se vidíš za 20 let, chtěl bys trénovat nebo dáš fotbalu s Bohem? Ptá se Jindra z Bystrce. Mně se tak jako párkrát už jsem nad tím přemýšlel, jestli mě třeba trénování bavilo, tak vždycky mám takový jako období, kdy si myslím, říkám, že jako jo, pak zase si říkám, že ne, ale uvidíme třeba za těch 20 let nebo za 10, až budu třeba končit kariéru, jak toho fotbalu budu jako přehlcený, přesycený, nebo jestli budu chtít, asi ještě nejsem teď momentálně rozhodlý. A přemýšlel jsi, co by si dělal, kdyby si nehrál fotbal? Čím by se zživil? Co tě baví? K čemu máš třeba nějaké předpoklady, vlohy? Taky jsem nad tím přemýšlel a asi jsem se k tomu ještě nedopátral úplně. Dlouhý přemýšlení, je to tak těžký, jo? Já nevím, tím jako jak
prostě ten člověk je v tom fotbale odmala, tak chce nějak pořád, si myslím, že pro hodně kluků třeba je těžký zdát se toho jako snu, si zahrát na nějaký vyšší úrovni, nějak se tím určitým způsobem živit, protože třeba si myslím, že v té druhé lize jako to není určitě nějaký zabezpečení do konce života, to není ani ve většině prvoligových týmů, takže člověk musí přemýšlet nějak na to budoucností trošku, ale jak jsem řekl, je trošku těžký občas se zdát toho snu, hrát ten fotbal na nějaký vyšší úrovni a proto třeba tolik jako se neupínáme k té jako nějaký civilní práci, ale snažíme se furt to někam dosáhnout v tom fotbale. Takže by se dalo říct, že si žiješ svůj sen? No, tak jednoznačně určitě. Jako i prostě v té druhé lize to je prostě pořád člověk může dělat, co ho baví a brát za to nějaký určitý peníze, takže je to hrát fotbal jako je pro hodně kluků sen, si myslím. Filipe, děkuju moc za rozhovor, ať ten sen dál pokračuje a těšíme se na tvoje jarní góly. Děkuju.